V předchozích videích jsem vysvětlila, co to indukční efekt je a jaké má důsledky. No a jedním z dalších důsledků je to, že můžete odvodit, jak a nebo spíš porovnat různé organické kyseliny. No a já jsem si tady nakreslila nejčastější otázku, kterou snad najdete, nebo možná každý učitel na střední škole ji dá do testu, případně ji dokonce najdete i v různých přijímačkových testech i na medicíny. A to je, která z kyselin je silnější? Je to kyselina mravenčí, neboli metanová, nebo kyselina octová, čili etanová. No a na to se musíme podívat právě z pohledu tzv. Indukčního efektu. No a tady je důležité to, že je vždycky dobré u takovýchto otázek se kouknout na ty molekuly a říct si, co je tam vlastně rozdílného. No a tady vidíte dvě stejné části. Tady je to samozřejmě ta COOH skupina. A to, čím se tyto dvě kyseliny liší, je právě to, co je na ní navázáno, ten zbytek. Čili u kyseliny mravenčí je to pouze vodík, tady už je to metyl. No a ten bude mít pravděpodobně vliv, protože to je to jediné rozdílné tady na těch sloučeninách. To znamená, pojďme se podívat a vysvětlit, která z nich bude mít teda jaký indukční efekt a hlavně, jaký to bude mít důsledek na to, jak dobře se bude odštěpovat právě tento kyselý proton na té COOH skupině. No a tady si uvědomte důležitou věc. Když mají stejnou COOH skupinu, tak tady samozřejmě dochází k tomu, že tady k tomu kyslíku, stejně jako tady, dochází díky elektronegativitě k přesunu těch elektronů, vytváří se na něm parciální záporný náboj. No a tím, ten se mu samozřejmě snaží tím, že se tady jakoby posune, tak tady dokonce dochází k posunu tady těchto volných elektronových párů směrem k tomu uhlíku. To znamená, z toho důvodu jsou také tyto kyseliny takzvaně kyselé, protože když tady jakoby posunují ty svoje elektrony, což normálně strašně neradě dělají, ale tady díky vlivem tohoto kyslíku dochází skutečně tomu, že si je k sobě jakoby více přitahují, tak proto se dobře odštěpují tyto protony. Ale to je samozřejmě na obou to samé, identické. To, čím se liší, je to, co ovlivňuje tu kyselost. Čili tady ten metyl, ještě jednou, a tento vodík. No a kdybychom měli srovnat, jaké indukční efekty má vodík a metyl, tak je to samozřejmě, oba dva mají stejný. Je to indukční efekt kladný. Ale důležité je to, že tady je jenom jeden vodík, to znamená jedna jediná látka. Ale naopak, CH3, to už máte uhlík a na něm tři vodíky. To znamená, indukční efekt metylu je samozřejmě větší, ten kladný samozřejmě, je větší. To znamená, jakoby víc dodává elektrony směrem k tomu uhlíku karbonylovému. A tady naopak ten vodík má ten indukční efekt kladný trošku menší. No a z toho důvodu, když si to uvědomujete, že když protony se odštěpují právě proto, když jim berete elektrony, to znamená ve smyslu toho, že berete elektrony těmhletím kyslíkům, když jim je bereme, tak odštěpují proton, protože se chtějí ty elektrony nechat. No a z toho důvodu tady, když tento metyl dodává elektrony víc, tak jako by, OK, on mu je vrací, takže to je o tom, že vlastně sice tady si je bere, ale naopak mu něco vrací, tak tady neodštěpuje už tak moc rád, jo? Protože se mu vlastně vrací z tohoto alkylu. Proto vlastně tady to, čili octová kyselina, bude odštěpovat proton méně raději, méně častěji, než kyselina mravenčí. Čili ještě jedno. Tím, že vodík dodává díky tomu indukčnímu efektu méně elektronů směrem k tomu uhlíku, tak mnohem raději tento kyslík bude odštěpovat ty protony. Tady, tedy když dodáváme trošku víc, tak samozřejmě už odštěpujeme mnohem méně raději, jelikož jako kdyby je mu to kompenzováno. Takže si umíte představit, že čím delší bude ten alkyl, to znamená, čím delší budeme mít tu sloučeninu s tím řetězcem, čili dále třeba propionová, máselná a tak dál, tak vlastně se jedná o to, že čím delší ten řetězec je, tím slabší kyselina bude, protože tím více jako kdyby budeme tlačit ty elektrony směrem k té karboxylové skupině. Proto třeba kyselina palmitová, to znamená takzvaná vyšší mastná kyselina, už kyselá moc není. Samozřejmě částečně disociuje, ale je to tak málo oproti té mravenčí, která je docela dost silnou kyselinou. No a dalším příkladem je, když budeme mít tady navázán jeden chlor, čili je to takzvaně chloroctová kyselina, a tady je to vlastně dichloroctová kyselina. Zase logicky se podíváte, čím se liší. Tady jde vidět, že samozřejmě tady máme dva chlory, tady jenom jeden. A chlor má větší elektronegativitu než uhlík. Proto má indukční záporný efekt. No a
Představte si to takto. Zase je to o tom, jak rád, nebo ta sloučina, jak ráda bude, nebo lehčeji bude odštěpovat protony. Tím kyselější bude. No a která z nich to asi bude? Je to samozřejmě ta, které jako kdyby co nejvíc krademe elektrony. Tím pádem jakoby vytahujeme ty elektrony. Čím více budeme krást tady odsud, to znamená jako kdyby z té skupiny, ale hlavně tomuto kyslíku, čím více budeme tahovat elektrony od něj, tím raději bude odštěpovat proton, protože tím pádem si nechá ten elektron od toho vodíku, z té vazby. Tady. No a která z nich to asi je? Je to samozřejmě ta, která má dva chlory. Protože když taháte, jako kdyby, kdybyste tahali jako dvakrát jako za provaz, to znamená jakoby dvakrát silněji, tak samozřejmě tím více si kradete elektrony k sobě. A tím více ovlivňujete tady tu skupinu a proto tahle skupina bude odštěpovat ten proton snadněji. Proto je dichlor octová silnější než monochlor octová nebo chlor octová kyselina. Poslední příklad nechám na vás. Tady máme takzvanou fluor octovou kyselinu a tady máme brom octovou kyselinu. Která podle vás je tedy ta silnější? Je to ta s tím fluorem nebo ta s tím bromem? Zkuste mi napsat do komentářů, samozřejmě zkuste první sami a uvidíte, možná už tam budou nějaké odpovědi, takže to si s tím zkontrolujte. Já k tomu, když tak to píšu, potom komentář.